looks like some sort of pattern. Okay, that made something happen. That's good, I think. Frank, what is this? Ano, já bych velice rád. Tam bude ta borka, kterou to vcuclo. Je tady obtížnost, je tady v té hře výběr obtížnosti. Jsou tady tři obtížnosti. Absolutně jako nechápu, co ty obtížnosti by měly měnit. Jo, já vím, teď na tom dělám. Just hang in there. I'm gonna get you out. Whatever happened to a good old fashioned on-off switch? Víš vůbec, co děláš nebo otáčíš náhodně? Trubko, vzhledem k tomu, že jsem to trefil už po druhý v řadě. Ty jako by ty tam nevidíš ten pattern, že se mě na to ptáš? Pro tuhle otázku si ze sebe udělal ty. Dobré, už se netrapoš. Byl jsi na vlnách v kyně? Jo, asi dva týdny zpátky, no. Ventnul si energii v horologiu. Vítej v roce 2024, jdu ti ukázat Meka. A jo, jsme v hoodu, poznám to podle těch tenisek. Žijeme v zajímavém světě, kdy tu máme filmy jako Vlny, ale furt komunistům stoupají preference. No, tak protože nostalgie, extrémní inflace a ruský informační války a čínský fungují dobře, no. Prostě dělají svoje. V Německu zase rostou preference extrémně pravicových stran, že jo? Here and there, now and then. He does have a way of showing up in the strangest of places. Wait, how long ago was he here? Just now, or what? It was more than a minute, less than a lifetime. Sure. Okay, thanks. The pleasure was all mine.
I'll be sure to tell him you're looking for him. Tak dík, Bobby. Až na to, že ty vidíš do všech timeline určitě. Kapitola 8. Continued. Jo. Pretty sure they came down this way. I wouldn't be sure of anything in this place. How did she get you here, Linda? What is she offering? To je přesně extrémní pravice, prosím, v Německu, AFD. Slíbila mi svobodu. She promised me freedom. Freedom? Every single day since we made that movie has been torture. The dreams. I don't get a lot of sleep. I used to channel it into my films. Like a badge of honor. But 30 years of this. I'm sure it was no different for Robert with his piece. And Augustine said if you give her your film strip. I can't destroy it. Augustine's my way out. She wants the other two pieces as well. Stans and the other girls. Her name's Maddie. She's Bonnie's daughter. Bonnie's? What? Hard to believe. I know. Till you take a good look at her. Spitting image. I wish I would have stayed in touch with Bonnie. And now it's too late. Too late? Bonnie just recently passed. It's how Maddie inherited her piece of the film. Huh. That's too bad. What did you mean when you said all of this is because of Cedar Hills? I said it's because of what happened in Cedar Hills. Pre momentálně už nemít rádi uprchlíky, co bají lidi, už totiž není xenofobie a td., ale jenom nespokojenost. Co to máš? Kdybychom si dělali pořád v pojmologii, takže papouškovat, co AFD, extrémní pravice, něco jako obvinit ODS z toho, že je pravicová a konzervativní. Nepleť tu děti, prosím. Já chápu, že jsem tě se tě dotknul, že jsem nazval krajně pravicovou stranu krajně pravicovou. Já jsem neřekl, že volit je špatně, nebo ani jsem neokomentoval to, že ty výsledky jsou správný nebo špatný, nebo že to řídí tu společnost do prdele. Jsem vyložený, nic z toho neudělal. Ty jsi udělal projekci, protože jsem tě nasral, že jsem tvojí pravicovou stranu nazval pravicovou, to je celý. Reálně ses nasral a osočuješ mě tady a jsi pasivně agresivní vůči mně. Píš mi hovna v mým chatu během hororové videohry na základě toho, co jsem odpověděl na tvoji otázku. Takže drž kurva píču boomře, abys to řešit k Czech Cloudovi. Nenávidím tyhle ty uřvaný pravicový republikánský mrtky. Skurvený snowflakes, kámo. Kids making super 8 movies? Horší, ty vole, horší, ty vole, jak demokrati, ty vole, na Twitteru. To byl zdravý centristický názor. What is it? Nothing. Find him all in. Gotta find him before his skies are folding in again and it's Ty vole, zápisník nebo pouch? Pouch. Já to nestihl. Take it easy. Sam. To jsem myslel právě. No, já jsem ho nečekal. Tam bylo rozhodnutí, já jsem nečekal, že po něm bude mezerníkována. Že tady bude quick time event. I think I knew something was wrong before I got here. Yes, I just wanted to see it for myself. I'll help you, Sam. Whatever Augustine's up to, I don't think it's good. All right.
Sam? Jsem sám v temnotě. Sam? Alone in the dark. Hello? Sam! Ta prdel pozná středověk. Jemelíková, díky za stovečku, děkuju. Vítej v dnešní dočaléře o Hogwarts Legacy. Budeš tady tu hru hrát znova jako Until Dawn, třeba po 5 letech? Jo, až bude sub goal, kdy budete vy na charitu vybírat, jaký sračky já budu hrát, abych trpěl. This is certainly something. Bude to hnedka vedle Duskbornu. A ještě si dáme Concord na obživených serverech. To je ten merch. Alternativní verze Murder Millu. Murder Mill. Jsem vstoupil do... Theater carnage blamed on sick flick. Jo, že se vraždili v kině, protože přehráli ten film. This screening never happened. Concord by měl šanci, kdyby nestal 40 euro. Ty vole, sorry, ale i ty lawmakers, který byli roky zpátky, který dělal Cliff Bershinsky, který dělal Gears of War, byli zadarmo, měli sick movement a dobrý postavy, tak chcípnu. Concord, i kdyby byl zdarma, tak by měl jako šanci možná, ale jako sorry, myslím si, že tak 10% max, že by tu actually tu šanci proměnil. Ten hero shooter je tak přesaturovaný, ty vole, žánr, že do prdele, ty vole, ani ta Overwatch 2 prostě nefungovala. Nefunguje doteď. Bonnie didn't act in this scene. It was Chris. This isn't right. Okay, that is not what we shot. Tak je často se editovat. Jenže deadlock není jako úplně takovej hero shooter. Deadlock je trošičku jináčí než jako hero shooter. Běžnej. Má velkou šanci Marvel Rivals, ta IP má velký potenciál a gameplay je dobrý. Takhle, že ta IP má velký potenciál, si mysleli, i když vydávali tu Avengers hru. Když to bude live service sračka, tak Marvel IP tomu nijak nepomůže. Ale jako co jsem viděl, jak si lidi chválili, že gameplayové to je zábavný hodně, no. Že jako ku podivu fakticky Easterak to chválil, no. Že ty Marvel Rivals jsou jako super. Hey. Relax. Have you seen all this? What do you mean? Have you seen what Augustine's been doing? Something's wrong. Like, very, very wrong. I think you're starting to see what we're up against. And unfortunately, I'm starting to think we might be too late. Come on. Stop. I'm not taking one more step until you tell me exactly what the fuck is going on here. And don't even think about saying one word short of the absolute truth, you hear me? The truth can be a slippery subject. Sam! Look, I'm sorry, Linda. But I just don't think I'm able to give you what you want. I take no pleasure in any of this. There's no reward for me when I've done what I've got to do. There's no gratitude, no gold watch. It's just sort of a higher calling. God, you're so full of it. I'm not a kid anymore. And you're not the sheriff. You don't get to play high and mighty with me. Linda. No. You won't be straight with me, fine. But I'm not an idiot.
I know how misdirection works. I can see what you're trying to hide. Did you think I wouldn't notice the second you walked in here? You should be at least 80 years old, but you're barely older than me. Aha, okay. How does that make any sense? So what are you implying? On byl 20 let chycenej. I'm saying you might be Sam Green. But you're not the Sam Green I knew in Cedar Hills. You're someone else. Aren't you? Tak proto vypadá, proto nevypadá jako na 80, že ta matematika nefunguje. Jestli byl ve prostě před 30 v 63. za poldu. For every path taken, there exists another, taken by a shadow self. Stínový klony. Another world. Kurva, kéž bych já měl klona, který by to za mě dohrál. They bleed together. Do you see? The timelines I chose were special. The bleed strong. The entity straining against the edges of our world. I didn't need Frank Stone's mortal vessel after all. I only needed the most perfect versions of his essence, trapped on celluloid, projected at 24 frames a second. Frank Stone will be reborn. Ty vole, já si jako tak říkám, že možná jako není úplně nejlepší jako rozhodnutí udělat hororovou hru, kde se celou tu hru skládá jako vrah. Víš, že jako, představ si, hele, natočíme novej pátek 13. OK, a o čem bude? No bude to o tom, jak jako ty vole se bude oživovat Jason Voorhees. OK, takže to bude jako šestka, že oni přijdou na hřbitov a během prvních 5 minut prostě ty vole se to posere, oni do něj vrazej kůl, do něj prostě vrazí blesk a on se obživí a jde vraždit po zbytek filmu. Ne, bude to opačně. Jak to myslíš opačně? No oni celou jako dobu budou skládat lore a budou skládat toho Jasona, OK. No a na finálních 5 minut filmu on bude naživu. No počkej, moment, a o čem to teda bude ten horor? No nebude. No dobře, ale kde to bude dělat? No nebude. A kde někdo umře? No neumře. Takže my jakoby děláme intro k vrahovi, aha, ale roztáhneme to na 8-hodinovou hru. Jo. Where is everyone? Tak to je instantní klasika, to je absolutní subverze žánru. Na konci bude Casting of Frank Stone 2 nápis. A budeš si myslet, holy shit, tady začne akce. Až na to, že tam vyberou jinýho killera z Dead by Daylight univerza a budeš skládat tedy jeho. Let's go. Always need one of these. I have a key. Oni ho složej a potom nám napíše velký nápis. Nainstaluj si Dead by Daylight free to play, aby si ale prostě, aby si dále prozkoumával všechny různé činy Franka Kamene. Bro, dohrál tenhle rok 300 horovek a myslí si, že do toho může kecat. Třeba Dirty Repa v chatu to zajímá. Můj drahoušku, Franklin Norman. Dear Slim, I wrote you, but you still ain't calling. Takže tohle nebo The Quarry, jako zatím můžu říct, že mě víc bavilo The Quarry, i když teda třeba ta úvodní hodina nebo dvě měla taky extrémně otravný postavy, ale ten Yeping nepřestával.
Jako takhle. Nejvtipnější samozřejmě retrospektivně část je dotaz, ty vole, toho jednoho četera nebo donátora, který psal: hele, prosím tě, a nebylo by lepší udělat jako stream s Melicharem a Sradovanem spíš na tu novinku Casting of Frank Stone, než na remake Until Dawn, který všichni známe? Voy a la playa, voy a subir la marea. Já si dokážu představit ten Melicharův výraz po 4 hodinách ve vlaku z Ostravy. Moment, kdyby zjistil, že už jsme vypili celou láhev, odehráli 4 hodiny a že se nic nestalo. Si reálně myslím, že on by nakonec řekl, ty vole, víš co, neinstaluj tam radši to Quarry, u kterého jsem se nudil 2 roky zpátky. Protože i to Quarry, ty vole, mě bavilo víc. Needs a part. Oho. Gotta be around here someplace. Those steam jets are gonna burn my face off. No, no, I just slyšel. Dobré, kde jsou ty součástky? Já netrolu to teď, hro. Hail to the king, baby. Už jsme četli, dobré, nemusí na to být, ty vole. Děkuju Call Me ST za 22, Go Man díl 16 měsíců, děkuju vám. Kde jsou kurva ty součástky? Ty mrtko. One to go. Zdravím tady Frank Stone. Vidím. Tady Frank Stone. Vidím, že vás moje absence ve hře nudí. A je to tady. Tím se neprotáhnu. Tady je hovno. Piči, kde je ta druhá součástka, vole? Tak mi nepřijde, že by to mělo být zas tak těžký najít ve 3 místnostech. Byla ve skříni. No ale, jo, ale jsem slepý. You're coming with me, buddy. I'm coming! Pokud má pravdu, nejradši bych si ho teďko vytáhnul a vyhonil si ho, abych pocítil aspoň nějaký vzruch, ty vole, za ty 4 hodiny. That sounds promising. Upust páru, Benete. Čau Vojto, pamatuješ, jak jsi zapadl tuto hru? Píšu ti z budoucnosti. Hodně věcí se změnilo. Nikdo již nehraje nové hry, protože vychází Concord hry, nudné příběhovky, kde se nic neděje, nebo je to o přátelství nebinárních lidí a neustále se upgradeuje Fortnite. Teď jsem si pořídil několikátej remaster Skyrimu od Todda, proto na hologramech už nerozjedu ani neseženu laptop. GG Gaming je v píči. Pane Rikoň, dík za 14, Call Me, děkuju ti ještě jednou. Tady je animace železe po těch schodech, já to nemůžu zas... Já... Já nemůžu trefit schody, ta hra má locknutý animace a já nemůžu trefit schody. Ona nemá volný pohyb, ona má locked anima...
jak po 30 letech third person gamingu můžeš posrat takovou věc, jako je třeba jakože jdeš po schodech. Jak? Jak to reálně uděláš? Jak to vůbec? Mně přijde, že reálně na to musíš, ty vole, mít nějakou special. Kamo, tohle, si jsem naposledy problém, když jsem hrál Resident Evil, Code Veronica nebo trojku, ale na GameCube, kurva. Já mám déjà vu, jak debil, já mám pocit, že jsem rantoval úplně stejně, 4 roky zpátky u nějaký jinačí její hry. Já mám reálně teď déjà vu, že jsem tenhle rant už měl u nějaký její hry, ty vole. To je dobrý choker. Jde vzít? Merlin. Merlin. Kouzelník Merlin. A čím jmenujem čen zlý pejsek. If I ever get out of this maze, I'm gonna take Bonnie's advice and leave Cedar Hills. Fakt jo. See New York. Fall in love. Fall out of love. Just live a little. Slyšíš to, mývale? Slyšíš to? Co to teďko říká? Jestli ty přežiješ stream z téhle hry, udělej to, co ona teďko navrhovala. Vypadnu z města. Najdu si holku. Zamiluju se, odmiluju se, prostě budu jenom trošku žít. Jenom proto, abych něco cítil po tadyhle z té hře. Ta hra se celá na piču ovládá na PCčku a jste si měl zjít PlayStation kopii, kurva. Jde to zase sem do píče. Ano, jsem v tajném zamčeném skladu, kde najedu super zajímavý lore. Jú. Journal. Tak to je crazy. Máme Frank Stone a jeho, máme Frank Stone zápisník dřív než Franka Stone po 5 hodinách. Frank Stone byl ovlivněn nikým a díky tomu si myslel, že to, co dělá, je v pořádku. Úchvatný, to je fakt super. Blbý je, že v téhle hře tak trošku nic nedělá! Oh my god, this place is so. Našel jsi staré hnízdo Franka Stona. To je fascinující. Fakt, že jo. My last holy testament. Mother of Pearl. Dwight Parker. This is awful. To je strašlivé. Toto je naprosto šílené. Tu. Super. Mám doktora. Oh. Back where I started? Já se musel jít vysrat, okay, abych then vůbec něco cítil, protože já u téhle hry chrápu, kurva. Já ti nevím, kámo, no. Bro, tady prostě, tady reálně je. Hoši, dejte tam 50 000 zápisů backstory, ty vole, vraha, kterýho my ani neuvidíme, chápeš to? My ho prostě ani neuvidíme. Versus Resident Evil 4 developeri. Hele, kemo, a co teda tam jako bude story? Prostě Leon musí zachránit prezidentovu dceru. Jo, ale co ty záporáci? Ty jsou prostě zlí, kámo. Jsou prostě zlí. Už za to Umbrella. Aha, a čím to bude zábavný? Budeš suplexovat zombíky, budeš střílet raketometem zombíky, budeš doslova mlátit vesničany, budeš střílet je do hlavy, budeš střílet brokovnicí, pistolí, budeš střílet raketometem samopalem. Budeš doslova dělat dropkick na blbečky, budeš vyloženě
dělat roundhouse kicky, suplexovat blbečky, punchovat blbečky, utíkat před obříma kamenama. Aha, aha, to zní dobře, bro. Domě šílenství. Dobré, MF3, nemyslete si, že jste Lovecraft, ok, nejste. Ahoj Vojto, dnes slavím mé 18. narozeniny a chci ti poděkovat za nekonečné hodiny zábavy u tvých streamů a videí. Děkuju za to, že děláš to a pokračuj v tom, je to fakt moc dobré, mám tě rád. Riko, ne, já ti velice děkuji a zároveň ti gratuluji. Přeju vše nejlepší k 18. narozeninám, je čas platit daně, takže zůstaň student. No. We're in the mill. We were just shooting. We just finished the movie. What the hell? But, oh my god, there's this thing. It's trying to kill me. What's going on here? Who the fuck is she? After I lost you, I found this place and she was just here. How'd you get here? I don't know. I think I was brought here. Why? I don't know! Stan. You don't want to be here. Trust me. You came here in this? Já nevím, proč prostě oni jako nepochopí to základní jako zadání, že lidi chtějí primárně streamer bait hru, kde quick time eventama můžeš kdykoliv přijít o ty postavy a chtějí nějaký super brutální killy a nějaký napínavý momenty. Já nevím, proč se prostě snaží vymyslet nějaký super komplikovaný příběh. Please, no, já to fakt jako nechápu. Hey, it's okay. Nobody's making you do anything. But right now it's not so safe here either. We should go. That's a good idea. Whoever came after me is still out there. Děkuju, sílo, za 8 měsíců. We gotta go find Linda. Linda? Čau, Vojtas, nevíš, proč opadne streamu? Chtěl jsem mu dát sub, když je September. Ty moc dobře víš, proč nestreamuje. I get it now. You're a diehard, huh? Your follower here. Follow? Děkuju. No, we came here together. Sure, you did. Where is she? I need to see her. Look, I don't usually like to get involved in any weirdo stalkery kind of shit, but I could be persuaded to make introduction. The price is right. Já jsem ho nechat zabít. Dick and balls. Já ho měl nechat zabít. Are you okay? Yeah. Okay. Jsem to já. Už to není vůbec vidět, kdo to byl, ty vole. To bude určitě twist, anebo je to ty vole ten Frank Stone, nebo je to nějaká ještě postava, co přežila a spadla do portálu. Něco se děje. Jako podle YouTube jsme hodinu a půl max od konce, takže by se, já nevím, třeba mohlo jako zatím něco dít, vole. Jako má to 14 kapitol, tohle je 11, takže... Linda!
Ta typka v Indru měla kapuci, měla no. Bonnie. Whoa. Oh, hey, it's okay. It's okay. We're all gonna die here. There's no to doufám. I'm so sorry. Oh god. Bonnie, I'm so sorry. He's mi hermanito and he's gone. Ty vole, jediná smrt a to jsem ještě okay. Kurva jí udělal yeah. Super rychlou. I'm okay. How are you so calm right now? I'm not. To byl Robert Downey Jr. jako Doktor Doom. Marvel je tak moc back. To bude v točce, je to v titlu, dneska mám v točce, že pro všechny donory a 4 Hogwarts What Legacy. What is that thing out there? No idea. But I know it's bad news. And we gotta get as far away from it as possible. Great idea. So how the fuck do we do that? Jak je možný, že ty hry jsou čím dál méně napínavější, mělo by to být obráceně? To je stejné jak moje streamy. We might be able to find a way in from this chamber. It's coming. Třeba jsem už prostě přesycený, třeba kdyby tohle byla první její hra, kterou jsem hrál, tak řeknu ty píčo, to je absolutní bomba, kámo, není šance, že Until Dawn by bylo lepší. What is it? What do you see? I don't see anything. Utekl si od figury, která vyrůstala ze sarkofágu. Proč jsem dostal achievement, že jsem utekl od figury, co stala ze sarkofágu, když to doslova byla cutscéna a měl jsem nulový výběr? Please. Getting lost in here is like... Tam vyloženě nebyla jinačí možnost, než se dívat, jak utečou. Už mi to píše, jak kdyby, holy shit, Vojtas, ty si právě dokončil super těžkou quick time event sekvenci v Until Dawn a sám ti přežila, fuck jo. Someone asked me to explain what happened back there. I wouldn't even know where to start. This night just keeps going and going. Yeah. Mhm, takhle se cítím, no. But you know something? Jako víš co, aspoň si tu hru dám do dohranejch a budu ty vole, budu fakt frajer. Well. Do you know what I mean? Things only started going off the rails when Sheriff Shithead showed up. You don't know that he's got anything to do with it. You don't know that he doesn't. Wait, Sheriff, you don't mean Sam Green, do you? You know him? Great. 90% hráčů kvitne castingo Frankston těsně předtím, než se hra rozjede. Kamba. I don't know if we should really be traipsing around the place right now. We'll just stick together. We'll be fine. Let's go find them. Ne, nejsem tak daleko na to, abych řekl, že bych si radši zahrál Gluma. Are Linda and Sheriff Green, are they looking for me? Why would they be looking for you? I was just with them, with Linda. Nedáš to, až ti to padne, tak budeš znova hrát od 7. kapitoly, ale hovno. Keep gaming, ty epický scény s Ryanem tam někde jsou. Jo, asi připadáme k ten frajer s krumpáčem, co stojí ty vole u té tenký stěny na druhé straně. Obrovský mění, hromada diamantů, už jsem fakt prostě kousíček od absolutně epického gameplaye. Kde si řeknu, tak to mě poser, tohle je nejchytřejší scénář, jaký jsem kdy reálně viděl v gamingu. Tohle je lepší jak Deus Ex, Bioshock, ty vole dohromady. Tohle je absolutní pure fucking cinema. Ne vole, mám tady místo toho a teď pozor, dámy a pánové, já jsem po a teď... Poprosím obrovský potlesk. Po 5 hodinách gameplaye jsem objevil etymologii východního Londýna. To je super, no. To je fakt super. To je prostě absolutně fascinující. To je prostě absolutní bomba. Fakt jako totální pík. O můj bože! Now that's not boring. Dobré, to si nikdo neřekl, týhle hry Madison nelží. Blood sacrifices made to elder gods will open a path to their realm. Aha. Blood sacrifice, to mi zní skoro jako taková ta hra, ty vole. Multiplayerová, jak se jmenuje? Keepsakes of past victims. Which can become protective talismans ano, for those who bear them. Wait,
Wait, I know this. Tohle je taková sračka, že nedám ani věřte, nevěřte. No, I can't. Can't what? This belonged to one of Frank Stone's victims. Frank Stone? A killer. From the mill. But what is it doing here? Jako, chat, sorry, ale věřte, nevěřte, je za odměnu. Jako, jakou odměnu mám, ty vole, že už nebude víc tohle utrpení? I didn't even think it was real, but... So, should, like, one of us wear it? For protection? Hey, maybe let the guy who almost got killed back there have a little extra insurance, huh? Moreš, nech se mě zachránil, vole. Ať se vezme Chris, když už přežila z osmdesátek. Chris should take it. She's already been through enough. Na obalu té knížky se nachází legendární autobus fanoušků Manchester United, který se vydali na zápas do Francie za doprovodu dvou amerických studentů. Fakt, a bylo to zvětšeno v nějakým třeba řekněme klasickým americkým komediálním snímku. Kde to jsme? This is a fan club of the fucking greatest football club in the earth, Manchester United! Oh, my jsme taky velcí fanoušci Manchesteru. Dokažte to. Zaspívejte hymnu. Opravdu měla tato hororovka vraha na obrazovce 2 minuty? Nebo je to vůbec reálně možné? Byla to pravda? Nebo jsou naši scénáristi úplní kreténi? To se dozvíme na konci videohry. Yeah, sure. A secret passage. Why not? Quarry bylo proti tomuhle zlatý. Jako reálně Quarry, ta druhá půlka. Nebyla špatná. Byly tam naháničky, byla tam ženská, co byla skoro nahá, běhala tam, bylo tam odstřelování, byla tam ta scéna na vrakovišti. Víš, že jako, prostě jako to Quarry bylo vlastně podle mě z těch Dark Pictures her nejblíž tomu Until Dawn. Protože prostě tam byly ty sekvence, kdy tě furt něco honilo a ty postavy mohly umřít, když nejseš jako dobrý. Ty Dark Pictures hry víc a víc, vlastně všechny skoro, kromě toho House of Ashes, který bylo hodně military, tak ty House of Ashes, teda ty Dark Pictures hry hodně upřednostňují ten příběh před tou akcí a tou možností ztráty těch postav, mi přijde. This is Dr. Augustine Lieber conducting court-mandated psychological session 5 with patient Frank Stone. Aha. March 28th, 1964. Ten little hope byl taky dost akční. Wait, that's Augustine. But 1961? To ani ne. A většinou to byly takový přeludy, ne? Nebo takový ty duše. Tell me, do you ever feel as though you have... Dneska bude Space Marine 2. Dostal jsem klíč, takže ano, dneska budu moct streamovat recenzenský jako přístup streamerský o den před tou nejdražší edicí do Space Marine 2 kampaně, jo. Ale ještě jsem nečet embargo, jestli to není omezený třeba na první dvě mise nebo něco takového, ale myslím si, že není. You need to understand. Why should I? I don't even know you. Linda! I'm so glad you're okay. You're not gonna believe what happened. I found this totally crazy room. And this girl just came out of nowhere. Maddie, listen. This is not the Sam Green I knew from Cedar Hills. He is an imposter. We cannot trust him. I will admit, time, distance, and a great deal more than you could know are between us. But whoever I am to you, you can trust me. You have to. Give me one good reason. You've seen Augustine's archive. She's not just collecting every piece of the film you made. She's collecting every piece of that film that could have ever potentially existed. What is that even supposed to mean? Check my brother. He's right. I don't know if I would have said this an hour ago, but after what I just experienced, I think Sam might be right. Augustine's lying to us. Whatever she's up to here, it's way, way over our heads.
You should have seen this chamber and the girl. I don't trust Augustine, but I trust this man even less. At least whoever Augustine is, she's not pretending to be someone from your past. Linda? Linda! Tady je extrém, že ty celou dobu víš, že ta Augustine je prostě záporák. Ty to víš jako od první cutscény, že ona ho ovládá. A ty postavy o tom, že je záporák, se hádají v pátý hodině šestihodinové hry. To je ta typická tvoje divácká lomeno hráčská bolest, že ty víš něco, co ty postavy nevědějí a oni se k tomu ne a ne dobrat. Protože scénaristi jsou kriplové. Hooray! Stan, you're back! Oh, we missed you! Kámo, reálně tady mluví o tom, že finální akt je totální banger, tak jakoby prostě... Já to musím vidět. Já to musím vidět. Keep gambling. Ty krystaly, ty obrovský diamanty tam jsou na konci. Yeah. It is. Technically, I'm the director. You got your piece of the film strip? Chris je na místě při promítání. Let me see it. What's so important about these film strips? Maddie? I need to see the actual film. The yapping of Frank Stone. Where is it? Tahle hra je trošičku jako Tool skladba. Dobré, to mi, já ti pošlu permu, kámo. Já vyloženě jdu do toho chatu a dostáváš permu. No, it was right here. It was right in here. Do you still have yours? So, show it to me. Show me what you took from my son. Can't do that. You can't do that? I kinda, sorta, might have already made a deal with Augustine. Classic. It was before anybody else got here. I just went ahead. Ty pičo, ty kryso. You fucking weasel. You are lying to us from the second we got here. Come on now. It wasn't personal. Un-fucking believable. I didn't even know you. Augustine just... No, jakoby Vojta z Anthony Hopkins dostal Oscara za 16 minut mlčení jehňátek. Frank Stone tohle překoná. Hey, you get what you wanted? You done with this fucking game? If she's had all the pieces of the film this whole time, why does she keep us here? Předposlední kapitola, dámy a pánové. Jestli se má něco začít dít. Ty vole, mohlo by to být teď. O můj bože, ona jí huknula. To je reference na tu hru, ona to udělala 90%. Ona udělala tu věc. To je stejný, jako kdyby si já nevím, koupil Star Wars hru a on by tam normálně prostě rozsvítil světelný meč. Musíme to přestříhat. That never happened. Never. A teď nám to vysvětlí záporačka. Ona teď přijde a řekne, že chce udělat Snyder Cut.
Ve 4:3 už to je, teď to potřebujeme černobílý. Machine shop. That's where Chris and Jaime and I found a way into Frank's hideout and... That was from... I know. Stay right here until I come back. Do you understand? But Dad... No tohle poldu to ještě musí vlastně to, že jo, tohle to musí zavřít ještě v tom sarkofágu, aby se pak objevil starý pozdějiš. Najdi teenagery. Halo? Jsou zde nějací stupidní náctiletí? Jejda. Oh my god. I'm too late. No. Dad, it's me. It's me. Damn it. Co jim přiběhl docela po 4 sekundách. What happened? Wait, I'm coming with you. I gotta help. Whatever's down there is too dangerous. I can't let you get hurt. I can't. But it's my fault. I got them in here. I... If you don't listen to me, I can't protect you. And I just can't trust that you're gonna listen to me. I'm sorry. No. I'm sorry. Najdi Lindu ve Storm Drainu. Jdu na to, tady je její kamera. Those kids and their damn movie. Those goddamn kids. Linda. Mám sílu kamery. Something about this camera. Maybe something's wrong. I can feel it. It feels like. Ta bába věděla, co mi prodává. Haló? Zařvi ještě jednou, ať vím, kam mám běžet. Oh-oh. Oh-oh. Holy hell. Papa! Ne, asi prostě pravidlo je, že každá dobrá hra má stoky, ale bohužel to vypadá, že občas i hra na piču má stoky. To byl item? Ne, ale chcípla ta svítilna.
Jo, další collectible. Oh my god, to je reference na tu hru, kámo. Tak to zvýšilo, jenom tahle ta samotná soška zvýšila moje hodnocení o 5%. Linda. Huh? I gotta help her before it's too late. Já jsem se koukal na stream Spooky Loopse, což je Dead by Daylight only streamer a borec má z té hry absolutní Vánoce z těch Dead by Daylight referencí. Víš, co mi to připomíná? Jak Addis Bug, ty vole, dal 7 z 10 Modern Warfare 3 kampani, protože vysvětluje lore střechy ve Warzone. Tak a prostě, občas si nemůžeš pomoct, no? Prostě občas si nemůžeš pomoct. Co na plat, ty vole, že to je prostě úplně neuvěřitelný zprznění původního Modern Warfare. Co na plat, vydáš to? Já vydám, ano, po dohrání článek z toho důvodu, proč nesnáším casting of Frank Stone. Pomůže mi s ním Dan. Utekl si Frankovi Stoneovi, wow. Stand. Go. Get up. I'll hold it off. Gotcha, Paul's Vavra napíše, že to je dobrý, ne jak ta mrtká Alan Wake. Boston makes me feel good. Delší, ty vole, tohle je delší používání zeleného efektu, než u finálního fightu mezi Potrem a Voldemortem, to je extrém. Pičo. Absolutní cinema. Právě jsem držel 15 sekund pravý tlačítko, pak byla cutscéna, pak jsem držel 15 sekund pravý tlačítko a pak byla cutscéna. Did we stop it? Is it over? No. There's still one thing left we gotta do. Fakt, jo. Ještě poslední kapitola.
Jako sorry, páni developeři, ale já si už nezvládnu víc akce. Já reálně asi jako nezvládnu víc zrušení. Masakr v Geraint Manor. Jaký kurva masakr? Nic z toho, co tady se stalo za celou hru, za 13 kapitol, 14 se nedá popsat jako masakr. Umřel jeden člověk. Teď to určitě přijde, jojo. Hele, 3 recenzenti, kteří tomu naprali fakt velký hodnocení, 9 nebo 8 z 10, psali, že finále je narvané vzrušením, hororovými prvky a opravdu všechno, ty vole, přijde v sázku s postavami, který znáš a miluješ. Takže bacha, jo. Jdem na to. Už to fakt přijde, čo? Už to fakt přijde, teď to přijde. You got your damn movie. What more do you want? You, o můj bože, on povstane z toho snímku a bude vraždit všechny. It is no fault of mine if you misinterpreted what I promised you. My mom just died. You knew I was grieving and you took advantage of me. A traveler is only as strong as its vessel. You got a hell of a lot to answer for and a lot of hell to pay. Papa! Help! Help me get him! Sam! Help! To je skvělý. Obětuj se. Obětuj se! S Bohem, můj černošský kolego! Konečně je to dohnalo po těch letech. Zabije svoji tvůrkyni. Co řeju, co dělá cinema emote. Je jako aspoň zajímavý soundtrack. Já jsem fakt rád, že tam byla možnost ho vytáhnout, no.
z toho obrazu, fakt jsem jako rád, no. To bylo tak napínavý, ty vole, když tam stojí u třech, ty vole, separátních klecí. Where is it? Maybe it's knocked out from the power cut? Shit! That's how we got down here. Bro, za dvě minuty v místnosti seknul jednu osobu. Jako je to, nevím, no, jako jestli dostane perfektní rating jako killer. Why did I think that would suddenly work? I must be losing it. Please tell me you understand what the fuck just happened back there? Kladívko, jo. Yeah. Believe me, I wish I knew. Classic. If we can get that working, we could probably power the elevator. Let's try it. Jako nesmí chybět, že jo, když už je tu killer. Ale no tak. Teď ví, kde jste, GG? I think the generator still works, but it's missing some parts. Fakt jo. Surprise, surprise. To je fakt šoker. Proč tu sbírám, ty vole, vizitky potom, co se konečně objevil ten vrah, ty vole, jde po mně a já bouchnu generátor. Ale počkej, ještě si můžu prolínout svoji kolekci, jo. Jakoby dát ale hororovou hru, ty vole, s killerem, kde killer přijde ve 14. kapitole ze 14. je absolutně revoluční nápad a já si reálně myslím, že právě teď sledujeme totální proměnu gamingu, tak jak ho známe, a od teď to bude dělat každá hra. Tato hra je pro hororové hry, to samé, co prostě byla Mafie 3 pro městský akce open worldový, no cap. Tomu se říká, kurva, edging. Do you think that fixed the elevator? Ne, spravovali jsme to v hovnu. Papa! Musím jí pomoct, ty vole, to tady nemůžu nechat. Stay away from her, you son of a bitch! Sam? Co tam mohli vejít obě? Černoslova mohli vejít obě. Tam šlo jenom o to jí zdvíhnout a do toho výtahu. Proč odvádí pozor, když už je v tom výtahu? Jako jí to má pointu? How the fuck did I ever end up here? Ona chce před koncem ještě nafarmit blood pointy. Madison. I'm so glad we're finally able to talk one on one. What have you done? Yes. A regrettably unavoidable series of misfortune. Nechápu, jak proti této hře můžeš něco mít. Doslova je to nejlepší hra za poslední dobu, co viš nebylo vás streamrů, tato hra má od všech 10 desetin minimálně 8 desetin. Prostě vy streamři to kazíte. Jako jo, no, příště by neměli dát přístup. Ne, počkej, moment, nedali. I don't expect you to understand everything at play here, but suffice it to say, one cannot make a proverbial omelet
without breaking the proverbial eggs. Eggs? We're not fucking eggs. You lied. You cheated, manipulated, and now there's some kind of horrible monster hunting us. I have never lied to you. Oh, give me a fucking break, lady. I can make your nightmares go away. I will make them. Friendly reminder, že 6 let zpátky David Cage dropnul. 6 let zpátky dropnul David Cage Detroit Become Human, kde doslova ty vole řešej kompletní ty vole, jestli jako androidi můžou mít taky pocity a zařadit se mezi lidi. A tady dostaneš killera ve 14. kapitole ze 14. a pak mají dialogy o vejcích. Holy shit! Scénář na úrovni. All this pain, all this trauma, gone. You just need to tell me you want me to. Jo, ta nová generace PS5, ty vole, to prostě fakt jako kompletně mění můj perspektivu. Let me just think it over. Go fuck yourself. Oho. Then I'm so very sorry for you. No, you're not. To je takový spawn camper. Dumbass killer. Hodně klikání, jsem to ale nestihl. Utekl si od Franka Stonea a z Mansonu, Manse. Jsem dobrý. Jo, ale byl to záhul, ty vole, fakt jo, záhul srovnatelný s tím Until Dawn, píčo, cítím se úplně na konci, jak tam musíš držet ten ovladač, aby ty vole to všechno nevybouchlo. Stejný napětí. Málem jsem to nedal, kámo. Sorry, ale tohle kopírovali z posledního akčního hrdiny s Arnoldem Schwarzeneggerem. Kde on používá zlatý lístek, aby vstoupil do filmu. Slater! Zase to funguje. Slater, nechápu, proč si s tím letadlem musel přistát na pláži! Na pláži, jak to mám vymyslet starostovi? Jacku, a to máme letiště! Prokletý náhrdelník zareagoval s obrazovkou a zabil tě. Jako ten, co mě Tara dvakrát řekla, že mě má chránit. Okay. Dobře, tak to bylo fakt dobře foreshadownutý, tak to jak, dobře no. Ty píčo. Frank Stone is finally the man he was meant to be. My champion. A killer worthy of the entity.
The bleed between worlds is open, split apart by sacrifice and violence. All will be swallowed by the entity's power. And what of me? The one who served up this world for it to devour. I'll oblige as its faithful servant, existing only to drink in its knowledge, share in its glory. I am Augustine Lieber, and I have brought the entity to your world. Of toil and torment, all for this beautiful moment of sublime perfection. Almost unbearably so. I bear to you the offerings. I humbly await my reward for loyal service, unending. For your old gal, Maddie Bear Mom. Sure could use a little help right now. Any help at all? Thanks. Fuck, super devil. Be real, right? It's not really there. Are we sure this is a good idea? This is the only way we know for certain. And we have to know. Yeah. Yeah. Okay.
Sam Robert a Linda vyvolali tento film. It's in there, all right. What do we do with it? We separate it. We each take a piece. Then we take them as far away from each other as we possibly can, and we never, never let them come back together again. No. A pak se nechají všichni tři úplně totálně random zlákat na random aukci v Mansionu, i když jim musí být jasný, že to je bait. Potom co vědějí, co mají chycenýho. Jakoby oni jsou ekvivalent toho, kdyby Voldemort vzal všech sedm nebo kolik měl vitálů a přinese všechny separátně, všechny dohromady v jednom váčku do Bradavis. That can't be our only option. I wish I had a better idea. But we have to live with what happened. And the Riveras. The Riveras. We can't let it hurt anyone else. Okay. Film strips never should have come back together. Ano, nikdy se neměli znovu spojit, no. Jako wow, to je šoker. Whatever happens next is my responsibility. Mine. You just need to go live your life. Never think about this again. Never tell anyone about what happened. You were never part of it. You don't know anything. You understand? Ano, přísahali, že pásky udržej separat. No. A jak to šlo? I awake, unsure where I am. Then memory floods back and I know. Our world is gone, consumed by a living realm beyond space, beyond time. Thanks to me. Linda? Did anyone else? Not all of us. Sam Green, he was just trying to help and he's... Now he's... He paid a heavy price. More than we'll ever know. Did you see Chris? On your way here? No. I'm sorry. What did happen to Augustine? I saw her on my way out. And? She had something she wanted to say, but it wasn't worth hearing. Who are they? They were here long before I came. I don't like this. We need to keep going. Come on. Go where? Wait, why haven't you kept going? Why are you just sitting here? What are you doing, like? Jdou dělaj. It's almost here. We have to run. Wait. Why isn't it coming after us? It's been waiting. Just like we all have. Čekali na čtvrtýho hráče.
For you. What? Everyone's arrived. Now we can begin. I want to go home. This is all there is. Whether killing or surviving, the entity will play with our souls for all eternity. An endless hunt of fear and hope, pain and sacrifice, from which even death is no escape. And now, let the trial begin. Už tam byla ta znělka. Já se poseru. Ty píčo, tak jako... Já nejsem fanoušek Dead by Daylight, ale kdybych byl, mě bude reálně urážet, jak kurevsky stupidní čistě pro ten fanservice to je. Mně naopak přijde, že lidi, co mají doopravdy rádi Dead by Daylight, by je tohle mělo ty vole urážet, stejně jako lidi, co mají doopravdy rádi Kotko. Ti přece neřeknou, že Modern Warfare 3 remake je dobrá hra, nebo singleplayerová kampaň. Mně přijde, že prostě reálně to ty vole, to je takový jako přece fake ty vole fans naplavení na ti řeknou, že to je dobrý ty vole. Nikdo kurva, kdo s tím vyrůstal, ti neřekne, že to je dobrý. Naopak tě to urazí. Stejně jako ty vole by si řekl, holy shit, nová Star Wars trilogie je pík, Vojtas. Ale píču, vole, doslova lidi ty vole, kteří viděli původní, nebo ty vole viděli do prdele ty zasraný prequely. Já nevím kam, já fakt nevím. Ty píču, to je extrém, kámo, ty čekáš ty vole na to, ty čekáš na to vyvrcholení a vyvrcholení je. My jsme se dostali do lobby multiplayerové hry. Dobré, já jdu vcát. Jdu! Jo. Ty píčo, vole, tak tohle bylo strašný. Vojtas, děkuji ti, že jsi mi ukázal nejhorší hru za... To je jako masakr, ty vole, já jsem si myslel, že ten Devil in Me minulej rok byl jako fakt špatný. Jako opravdu, to, co vydali minulý rok, tu Dark Pictures hru, to Devil in Me, do prdele, to jsem si myslel, že to je slabý. Ale tohle bylo opravdu úmorný, tohle bylo jako, tohle bylo bolestivý, tohle bylo horší, než to Devil in Me. Tohle je tak dobrá reklama na Dead by Daylight, až mě to přesvědčilo nehrát Dead by Daylight. Určitě to zachrání podtitulková scéna Keep Gambling.
Fakt, kurva, vole, dva, jakoby prostě skoro dva dny day offu. A já se vrátím, ty vole, po Wukongovi, vole, kurva, i ty Star Wars do prdele byly v to, prdele, ty Star Wars mají nějakou hlavní linku aspoň. €40 hra, by the way. Ty vole, ještě, jako jediná výhoda je, že si neřekli, že si za tohle neřekli o 60Dček. Za tohle z toho chtít 60Dček. To by byla krádež. A přitom jako opravdu ten prolog vypadal v pohodě. Ten prolog vypadal jako dobře. Takovej bait do píči. 9 z 10 a som fanušík Dead by Daylight. Dobré, Davy, a co konkrétně se ti líbilo? Co konkrétně se ti mimo jako reference na Dead by Daylight líbilo na té hře? Mali doby, děkuju za 1000 korun českých, let's fucking go! Jako na zvučení a ten soundtrack na konci byl v pohodě. Jinak tam prostě ty vole nebyly naháněčky, nebylo tam napětí. Ty postavy byly, jako některé ty dialogy byly na úrovni toho, co jsem psal já na základce ve slohových pracích. To bylo jako fakt extrémně špatný. To jako, co tam ty postavy předváděly, to bylo jako absolutní masakr. Oni přijdou ty vole k frajerovi, který je rozříznutý na dvě půlky. Ona se na něj podívá a řekne, he is not breathing. To je jako, to je něco neskutečného. Jako technicky měla pravdu. Ten dialog, že tam nebyla policie, byl pík. Ty vole. Ten začátek byl pík, no. Breaking news, Guillermo del Toro sere na film podle Lovecrafta a začal psát scénář pro film Casting of Frank Stone. Jeho vyjádření bylo, bude to Godfather hororu. Čau, právě jsem přišel a pozerám tě první raz v životě, mohli si to prosím dát znovu. Tuto hru bych dal znova, no. Tak za 50 do no. Tu hru měli dát jako balíček Dead by Daylight za 30€ společně s Killerem. No ona tam je ta dražší edice za 50Dček, kde máš nějaký 2 miliony blood pointů a nějaký extra skiny a charmy do té hry, no. Ty píčo. A i ten motel byl lepší. More doslova ten motel simulátor je absolutní závislárna za 10€. Co píše David, je tam dost předmětů, konec se mi dost páčil příchod k ohnisku. A už vlastně víme, kdo bude další killer do Dead by Daylight. Kamo, ty zníš jak Aris Bak, když hodnotil tu Modern Warfare 3. Já jsem se tě ptal, co mimo reference se ti líbilo a ty mi řekneš, no předměty, co jsou reference, konec, že přišel k ohni, protože reference na lobby, no a víme, jaký bude další killer do té multiplayerové hry. A to vlastně stačí za jakoby singleplayerovou 6-hodinovou kampaň za litr, nebo to Modern Warfare za 2 litry, že jo? To je stejný jak ten Addis Bug. Hele, já díky tomu vím, jaký zbraně budou ve Warzone a zjistil jsem, proč tam je odpálená střecha. Dobrá kampaň, jako já bych to zahrál znova. Jako, ono vlastně, ty vole, to zodpovídá tu otázku. Jaký potřebuješ, kurva, scénáristy, když máš takovýhle fanoušky?
Jaký? Jaký potřebuješ do prdele, ty vole? Jaký potřebuješ scenáristy? Mimochodem, podle titulku udělal screenplay stejný typek jako Until Dawn. To je masakr, no. Tak jako Until Dawn nemá žádný revoluční scénář, že jo? Ty postavy tam jsou taky minimálně jedna na přezdržku. Ale ta hra aspoň jako chápe, ty vole, co chce dělat v tom smyslu, že má být prostě zábavná. Že kdykoliv můžou ty postavy umřít, je tam akce, je tam ten úplně základní, ty vole nadržený teenagery jsou na chatě a začne je to tam kosit. No? Ty píču. Jako ale, recenzenti měli pravdu, ta 14. kapitola opravdu byla zábavnější než předchozích 13. He's right! Jako to se tomu nedá upřít, ta 14. kapitola opravdu byla zábavnější než ten zbytek. Stejně jako žrát 2 týdny prošlý jogurt je trošičku lepší kulinářský zážitek, než sežrát voslintaný krysí hovno. Ten Motel Manager Simulator je náhodou super. Asi si ho pořídím, až bude podpora na Steam Deck. Hail to the king, baby. Vojtas, co kdyby si dneska večer dal Modern Warfare 3 kampaň znovu, ať si trošku zpříjemní města? Už to může být jenom lepší s dalšíma vydáníma. No jako dneska vychází Space Marine 2 recenze, plus můžeme hrát, no, jsem zvědav. Just let me die! Let me die! Viděl jsi Star Tracker? Viděl jsem trailer a viděl jsem, že dneska to vyšlo, protože Oldřich to hrál, tak jsem to... Jsem byl v autobuse, jak jsem viděl kus toho a je jenom jako minutu asi. Ty píčo. Já to nechápu, já v to fakt nechápu v tom ohledu, že zrovna ty hororovky jsou tak jednoduchý koncept, že to do prdele i ty indie developeri chápou. Víš, že já můžu každý týden hrát jinou hororovku za 5 euro v Unity nebo v Unrealu a reálně splní svůj účel. Má nějaký bafiky, nějakou základní ty vole premisu a tohle z toho a prostě to stačí to. Mě většina z nich relativně baví a je to i většinou prdel to hrát s chatem. A tady oni potřebují udělat tohle z toho, ale udělat to prostě, udělat to na mnohem větší grafický úrovni, nějaký pěkný filmečky, postavy, které jsou aspoň trochu sympatický a potom ať se jdou řezat, ať to jde chcípat.
Jako jediný, ale nejděsivější věc, reálně nejděsivější věc, jako fakt největší jumpscare je, že tahle mrtka má už 10 minut dlouhý titulky a tyhle všichni lidi dělali na té hře. A nebyl tam jeden jediný člověk, který by ty vole v tom kanclu vstal a řekl, ty vole chlapci, a je to teda hororovka? No jasný, tak v tom případě ty vole jsme to posrali. Ty vole, tohle je, jak kdyby prostě reálně by vyšla Kingdom Come 2, 250 lidí ve Warhorse, by z těch 250 lidí nevstal ani jeden jediný a neřekl, hele, Dane, my jsme vám zapomněli přidat šerm do té hry. Ne, ta dvojka bude, že Henry je pacifista a celý to prokecáš tu hru. No ale Dane, to myslím, že lidi asi nechtějí, jako v Kingdom Come 2. Ne, tak to tam má být. Prostě to udělejte kompletně bez kombatu. Ahoj, čisto otázka na teba, Agrealus. Je podle teba potřebná maturita v této době? Ak ano, tak aký máš na to názor ty? Popřípad by si mi mohl poradit. Dík. Já bych ti nerad v tomhle tom radil. Já jsem extrémně specifický případ, který udělal v 18, hodně nebezpečný rozhodnutí a prostě mi vyšlo. Skrze kombinaci dobrýho timingu, štěstí a to, že jsem tomu opravdu věnoval každý den svýho života od těch 17 třeba jako do těch 21. A díky tvým moc, co ti tady stream. Bržu, Pepane, ty vole, v době, kdy já jsem tady ty vole začínal budovat, a jsem stream ti bylo tak 8, ne? A takže Moritz, jakoby takhle, hele, já nevím, záleží, co chceš dělat. Ale tahle otázka přichází 3. nebo dobře 4. září, takže koukám, že ty myšlenky začaly jako rotovat docela rychle od nástupu na střední. Docela speedrun. Hele, mě to, jakoby takhle, jak mi to vysvětloval třeba Michal, když nabírá nový lidi do Medmonku. On mi to vysvětloval a myslím si, že Lukáš měl i něco jasně jako podobného, že jako dva lidi, kteří jsou v těch pozicích v úplně jinakších firmách. Ty lidi, co mají jakoby tu maturitu, nebo jako prošli tu střední, nebo třeba i prošli jako tu vysokou, nebo aspoň nějakou část, on mi to vysvětloval v tom smyslu, že ty lidi, u nich je násobně větší šance, že oni budou mít nějakou disciplínu, nějaký řád a nějakou cílevědomost, než lidi, co tady z toho procesu vypadli a nikdy v něm nebyli. Speciálně pak na nějaký kancelářský práce, hierarchii a podobně. Jo, že prostě Michal vlastně, on nepotřebuje do toho Medmonku, on je jako schopnej vlastně jako do toho Medmonku zaučit lidi s různým jako vzděláním, ale když tam vezme jako lidi, kteří třeba ani jako to středoškolský jako nedokončili, oni nebudou mít tu disciplínu, oni budou dělat píčoviny v kanclu, oni, jako je tam mnohem větší šance, že budou dělat píčoviny v kanclu, že je budeš muset jim stát furt za prdelí, jo, a nemají prostě tu základní cílevědomost dělat ty tásky, aby si jako prošel tou školou. Přesně to samý mi říkal můj první pražský šéf, vysoká škola je doklad toho, že jsi ochoten a schopen se učit něco úplně novýho. No, že jako opravdu, že ty jsi jako, že ty máš tu cílevědomost těch x let procházet nějakýma, mít jako prostě dodržovat nějaký deadliney, nějaký zkoušky, nějaký testy, nějaký zápočty a všechno tohle. Takže to je jakoby, to je to, co vlastně jako potom tam vlastně některý jako preferujou. O můj bože, ona tam je podtitulková scéna, absolutní pure cinema.
když si oznámí casting of Frankston 2, tak se reálně podřežu v přímém přenosu. Podle mě měli reálně vydat jenom tady ten první trailer, který je dobrý, a nikdy nevydat tu hru. Cutting Room Floor Unlocked. V Cutting Room Floor si můžeš podívat na svoji současnou cestu skrze příběh, můžeš skočit na předchozí hrané segmenty a změnit jejich výsledek. Uuuu, to je tak vzrušující feature. Ty vole, ještě štěstí, že tato hra má taky jednu skvělou O můj bože, Plunder Instinct, abys našel česty. To je jako v Dead by the Light.